Hodnotit utkání bude trenér vítězného Fedpipe Florbal Chorov Ondřej Neumann. Ondro, tak jak hodnotíš utkání s Jičínem? Určitě pozitivně, ten výsledek je přesvědčivý, ten vývoj byl, jako měl vzestupnou tendenci, takže z tohohle pohledu jsme spokojení. Co je pro mě fascinující, že byť si říkáme věci jako pozor na začátky utkání a samozřejmě pozor na velkou rozdílnost hráček, opravdu top kategorie, který většině mají, tak samozřejmě přesně tyhle hráčky nebo hráčka dneska prostě byla u všeho, čím nás Jičín ohrozil, takže tam nějaký jako okýnka byly. Ale jinak musím říct, že jako my teď máme na 4-5 týdnů jasný cíle na ty zápasy, jako který nás čekají a dneska se povedlo splnit to, že tam ten hlad a ta nebezpečnost, a říkám ten jako řeknu vzestupný trend v té ofenzivní hře byl jako dneska patrný a jsme spokojení. Děkuju a přeju hodně štěstí i do těch dalších zápasů. Díky. Hodnotit utkání bude nejlepší hráčka za tým Fedpipe Florbal Chorov, Kristýna Belicová. Kristýno, tak gratuluju a zeptám se tě, jak hodnotíš to utkání s Jičínem? Takže utkání bylo pro nás velmi dobré a myslím si, že jsme si vyzkoušeli náš systém, jako chceme hrát. Jsem ráda za tu produktivitu nášho celého týmu, škoda těch gólů, co nám padly do brány úplně zbytočně a myslím si, že pěkný zápas. Tak já děkuju a popřeju hodně štěstí i do těch dalších zápasů. Děkujem. Hodnotit utkání bude trenér FBK Jičín Michal Schreier. Michale, tak jak hodnotíte to utkání s Chorovem? Tak výsledkově určitě špatně, jako desetibrankový rozdíl je určitě hodně. Věřím tomu, první třetina tomu i nasvědčovalo, a že bychom se dokázali jako držet na stejný úrovni s Chorovem. Dokázali jsme využívat naše šance, bránili jsme relativně dobře, ale nakupili jsme nějaké chyby, dostali jsme Chorov do hry. Druhá třetina ta nám teda jako kompletně utekla, tam bohužel prostě proti týmu jako je Chodov udělat takovej hrubek, takovej tým to prostě potrestá a to nás asi stálo zápas, ale musíme se z toho poučit, musíme jít do dalšího zápasu, tohle hodit za hlavu, to, co se nepovedlo, napravit, prostě vrátit se k těm chybám, vyřešit to příště líp a do dalšího zápasu s čistou hlavou a doufám, že vítězně. Děkuju a přeju hodně štěstí právě do těch dalších zápasů. Taky děkuju. Hodnotit utkání bude nejlepší hráčka za tým Finance Novák FBK Jičín Gabriela Žurková. Tak já v první řadě gratuluju teda k ocení nejlepší hráčky a zeptám se, jak hodnotíš to utkání. Tak děkuju. Hodnotím to tak, první třetina z naší strany je dobrý, druhá totální zaspání a Chodov potrestal veškeré naše chyby, co jsme tam udělali a my jsme jich udělali spousty. Třetí třetina už to bylo lepší, Chodov trošičku polevil, protože výsledek už měl jistý. Tam bylo z naší strany jakoby zlepšení, ale škoda prostě ty druhé třetiny. No. Děkuju a popřeju hodně štěstí do dalších zápasů. Taky děkuju a vám taky.